Tak zdravím dámy a možná i pánové. Děkuji všem za to, že jste přišli. Já se živím výživou už přes 10 let. Spolupracuji s profesionálními sportovci, MMA, fotbalisty a tak dále. A je velmi vzácné v profesionálním sportu, že někdo řeší i výživu, ač pro mě to je velmi překvapivé. Takže zvlášť dámy, které jste mladé, když se naučíte aspoň pár základů o stravě, tak kromě toho, co většinou holky chcou, když už se mnou spolupracují, mít pěknou postavu, si můžete hodně zlepšit regeneraci a pokroky v té vaší kariéře, třeba taneční z budoucnu. Ta přednáška, já jsem se ji snažil koncipovat nějak tak všeobecně, protože viděl jsem podle infa, co jsem dostal, že tady budou rodiče, že tady budou slečny třeba 4 až 20 let. První otázka, kolik jste dneska snědli buchet? Hodně. Super holky, super. A víte o tom, že je důležité jíst i před tréninkem? Tak hodinku, dvě hodinky před tréninkem jíte takhle? Jo. A co si třeba tak většinou dáváte? Koho? Rohlík se šunkou. Rohlík se šunkou? Aha. A co dál ještě? Kaši. Kaši. Aha. Jako ovesnou kaši? Aha. Budeme si vysvětlovat hlavně dva pojmy. Ty jsou nejdůležitější pro nás ve výživě. Jsou to bílkoviny a vláknina. A hodně lidí neví, co to je, takže si hned ze začátku tohle vysvětlíme. A potom, když se kolem toho budeme točit, tak budete už vědět, o čem mluvím, když tyto pojmy zmíním. Takže, co znáte za potraviny, které mají hodně bílkovin? Maso, skvělé. Vajíčka, super. A co dál? Pojďme si vyjmenovat co nejvíce příkladů, co jíte. Nevím, jestli to holky víte, ale já se často setkávám s tím, že klientky chcou vždycky jíst jogurty, nebo prostě viděli v reklamě, že Jokobela Light má 0% tuku, budu štíhla, nějaká ta krásná paní tam chodí. Ale tvaroh má více bílkovin a většinou méně kalorií, to znamená méně z toho přibíráte než třeba než ten jogurt. Takže tvarohy jsou super. A ještě jsme zapomněli ryby. A potom třeba, co hodně lidí nenapadne, máte někdo rádi třeba chobotnice? Taky je to zdroj bílkoviny. Pointou je pouze to, že vy si těch zdrojů bílkovin třeba na Google holky najdete obrovské množství. A to, že já vám tady řeknu pár příkladů, neznamená, že cokoliv, co má bílkoviny, není OK, jo? K čemu to pomůže? Za prvé, sytící efekt, takže nebudete mít takové chutě večer, nebudete mít takový hlad. Takže pojďme si zopakovat, co jsou bílkoviny a v čem jsou? V čem jsou bílkoviny? Pojďte mi jmenovat. Jo, super. Super, super. Takže víme už, co jsou bílkoviny, jo? Perfektní. Tak jo, teďka vláknina. Salát, přesně. Zelenina, salát, ano, výborná varianta. Ještě něco vás napadá? Takže pojďme. Ano, OVS, ovoce, přesně, perfektní. To znamená, zelenina a ovoce je rozhodně perfektní zdroj vlákniny. Proč si říkáme vláknina? U bílkovin jsme si řekli, budete lépe regenerovat, budete silnější a budou vás méně bolet svaly, řekněme zjednodušeně. A u vlákniny to znamená, budete zdravé, budete lépe trávit a budete se cítit lépe a bude celkově fungovat lépe to vaše tělo, řekněme, ze všech hledisek. Dále třeba, co se týče té vlákniny, tak zjistíte, že třeba, jestli občas dáváte nějakou proteinovou tyčinku, tak když se díváte na ten obal, my si tady budeme vysvětlovat za chvilku, na co se dívat na těch etiketách potravin, aby jsme si splnili to, co si tady říkáme, tak se dívejte vždycky nejenom bílkoviny, ale i ta vláknina. Takže, když jdu snídat, když jdu obědvat, když jdu večeřet, když mám jídlo před tréninkem, vždycky chci mít hodně bílkovin, hodně vlákniny, to je základ. My víme, že v podstatě energie pro tělo se měří v různých způsobech, ale my budeme řešit kalorie. To znamená, když si to vezmeme na konkrétnější příklady, já jsem schválně tam dal potraviny, které shledáváme jako nevhodné nebo nezdravé, abychom si to vysvětlili v kontrastu. Neberte prosím vás to, že jsem tam dal čokoládu, že máte teďka jít sníst čokoládu po tréninku, jo? Teďka ale, když se podíváme tady na ty potraviny, tak všimněte si, co jsme si řekli, že je důležité na začátku, ty dvě živiny? Přesně tak. A teďka si vezměte, jo? Když se podíváte, ty kuřecí prsa, ty mají hodně bílkovin, řekněme, kromě té energie. Takže asi budou lepší než škola, která nemá ani vlákninu, ani bílkoviny, že jo? A podle toho bych rozlišoval, že asi si dám třeba kuře z rýží příklad a s nějakou zeleninou. Zelenina, vláknina, kuře, bílkoviny. Spíš než kolu. To neznamená, že si nikdy holky nesmíte dát trochu koly. Ale pojím to je, že když dáte jenom tu kolu, tak už jednu z těch dvou priorit nebo obě ty priority nemáte úplně splněné. A nebude to tak dobré. Jak ovlivníte ten výdej kalorií nebo výdej té energie? No vy ho ovlivňovat moc nemusíte, vy ho máte očividně dostatečné, protože nikdo z vás tady nevypadá, že by měl nějakou nadváhu nebo příliš mnoho tuku. Ale vlastně, když budete hodně cvičit, tělo bude hodně potřebovat se zotavit z těch tréninků, to stojí nějakou energii.
tom chození, dostatek těch bílkovin a vlákniny v jídle a samozřejmě i to cvičení samotné. Vy nechcete jíst příliš málo energie nebo co nejméně, jak to vidím dělat většinu klientek. Vy chcete jíst co nejvíc, abyste se cítili dobře, dali dobrý výkon a až když by vám třeba moc rostlo břicho, tak byste třeba zjistili, aha, tak to je trošku moc, trošku uberu. Takže příjem energie můžete sledovat třeba v té aplikaci kalorické tabulky, protože je zdarma, ale holky můžete to sledovat i tím, že si prostě jenom budete třeba na papír do mobilu psát, co jste zhruba jedli. Vemte si, my jsme si řekli pár příkladů zdrojů bílkovin a za chvilku, za měsíc si řeknete, ty, mě už nebaví jíst pořád ty kuřecí prsa a pořád ta ryba. Tak si najdete něco nového, zase třeba nějakou rybu, co vám chutná, třeba losos klientkám hodně chutná. Nebo najdete třeba nějaký sýr, třeba hermelín příklad, co vám chutná. A snažte se mít pestrou tu stravu. Ale vlastně to, jaký dáte výkon, teda ovlivní, abyste měli dost energie. A ten výdej energie, zase pravidelně procházky, co nejvíce chodit, pokud zase bereme, že vás to baví, že jste aktivní. Pokud holky jste ale unavené po tréninku, není špatně se jít vyspat. Později se dostaneme k tomu, že spánek je velmi důležitý. A nebo cvičení a jíst hodně těch bílkovin a vlákniny. Teďka, jak to udělat udržitelné? Protože teď jsme si řekli nějaké obecné tipy, ale jak jsme si řekli, hodně lidí zvolí variantu, tak já teda vlastně budu jíst co nejméně kalorií, protože nechci být tlustá. To vám holky nepomůže, toho se nedržte. Jste co nejvíce, abyste podpořili výkon. A pokud vyloženě nemáte fakt velké břicho, tak z vašeho hlediska to bude fakt efektivní. Je to velká chyba u hodně holek, že přestanou jíst. Spánek. Minimálně 7 až 8 hodin denně. Pokud trénujete, můžete klidně i 9 a více, pokud jste hodně unavené. Spánek vám pomůže k tomu, abyste dělali lepší pokroky a pomůže i k učení. Bude lepší regenerace po tom sportu a budete se i cítit lépe. Další věc. Nebudete tak hladové, nebudete mít takové chutě na sladkosti přes den a budete se cítit tedy dobře, nebude vás otravovat to, že byste si pořád dali nějaké bonbony a zároveň budete mít lepší výkon. Ale pokud budete dobře spát, tak to je vaše super síla, to si pamatujte. Hlad unava. Když budete jíst, já to zjednodušuju, jo, samozřejmě prosím vás holky, vy můžete jíst i třeba 5 jídel denně nebo 6, já jenom zjednodušeně, dopoledne velké jídlo, odpo a večer, alespoň. Tím většinou pojistíme, že když máte trénink někdy ráno, někdy třeba večer, tak budete mít něco před tréninkem, někdy po tréninku a nebudete mít třeba během dne někdy hlad. Když budete jíst takhle pravidelně a bude tam dost čeho? Yes. Tak budete sité. Nebudete mezi tím tak unavené a dáte lepší výkon. Takže hlad a chutě máme vyřešené tím, že budeme mít bílkoviny, vlákninu ve většině jídel. Není cesty kolem, jo? Tak jako, dívejte, to je prostě fyzika. Takže vy mi můžete říct, Marťo, já nevěřím na to, že fyzika funguje, že funguje gravitace. Tak řeknu, super, vylezeme si tady na střechu, skočíme a nehledě na naši víru se rozplácneme. To funguje. Tak samo fungují kalorie a fungují ty základní principy. A ta aplikace už je na vás. Stejně tak fyzika, ta gravitace nemusí být o skákání, ale může to být třeba o tom, že když blbě uděláte ten krok, že spadnete při tom tanci. Na to se můžeme spolehnout. A díky té gravitace vy můžete dělat nějaké taneční prvky a fungují vám. Kdyby přestala fungovat gravitace, začnete se tady vznášet. Nedivte se tomu, že vám váha bude pořád kolísat nahoru dolů. Já třeba dopoledne, když se zvažím a odpoledne mám 2 kila rozdíl. A taky si neřeknu, ježiš, přibral jsem 2 kila. Ale prostě se mi to mění. Hladovění, zase nemusíte hladovět, je to o tom jíst přiměření, to už jsme si naznačili. Musím snídat. Nemusíte snídat. 6 jídel denně, takové to, že čím častěji jím, tím víc spaluju. To je nesmysl. Spalujete víc tím jídlem, protože když něco sníte, jsme si řekli, to trávení stojí nějakou energii. Potréninkové anabolické okno, jo? Nemusíte jíst do 5 sekund po tréninku. Já budu jíst, jak potřebuju já, abych se postupně propracoval směrem k němu. Asi nebudu schopen dát tolik tréninku a takový trénink jako on, ale to není špatně. Ale pojedu ten pro sebe. A tak se postupně dostávám nahoru. Když vám řeknu, snězte hodně bílkovin a vlákniny, nebudete mít takové chutě, a automaticky ty potraviny, které tohle splní, nemají tolik cukru. Takže vám snížím množství cukru a zároveň vám zlepším stravu. Když beru třeba vodka versus Jägermeister. Jägermeister má, kromě toho, že má stejně alkohol, mají hodně cukru. Takže zase jsou tam nějaké kompromisy. Jo? Tím prosím vás, já vás nenavadím k tomu, abyste pila vodku nebo jste takového.